Kurva, ty jsi mě zavřel do té rány. Aha, proč letím já? Já ho vidím rovně. Já to vidím rovně. Mě věc nevím dělat, jak se mě zmáčknu skrz. Já vidím, že to je, že to je zavřený, ty jsi se snažil probugovat skrz to, to nechápeš. Bum, bum. Zkusím jako předtím vole na kraj. Kurva. Aha, jsem v prdeli, vole. Stál jsem přes prdýlku. Čus. Kurva! Aha, já jsem bude viděl jsem. Když přišel na to, že když ty do toho mrdáš, tak já bych měl dělat to, že se jakoby snažím skrz to projet. A pak jak se to zavřelo, tak já se nevím, mě se to zavřelo. Že když potom, když tam pojedu za tebou, tak to zmizí. Tady nevidím, že bys to chytil. Aha, a proč já mě to portlo úplně do píči? Čum na mě, jo? A přitom jsem stál jenom u toho, ne v tom, ale u toho. Jako tady je brána, kterou skoro neprojedeš ty vole s tím insurgentem. To jsem normálně se zastavil o strop. No, jeď. Dobrý. Piau. Jseš? Aha, tak nic. Co kdybych zkusil Kurumu? Co to? Co to tvoje dělo? Počkej, co mě? Rovnou na to. Kurva, to si posedeš, ty vole. Já rád ti řeknu, kdy vole.